Čusík pusík, píte hadový čusík, ne, dělám si srandu. Čaute lidi, já vás vítám u dalšího dílu z hry Tanky Online. Tentokrát už to bude druhý díl, jak vidíte, vylepšuju si i Horneta, i laserové dělo. No, takže říkal jsem si, že ještě teda natočím nějaké to video. Mám probejk, no, super, jo. To je fakt dobrý, takže budeme si zahrát nějakou, já nemůžu s tím dělem. Já jsem blbej, já jsem zapomněl. No takže, jak se všichni ví, tak včera jsem natočil video, nebo dneska už je na YouTube. Dneska je sobota, dneska točím tohle video a včera v pátek jsem točil video taky s kamarádem, to byl první díl, ale tam moc nešel slyšet. No, skoro vůbec. Takže za to se vám strašně omlouvám, ale jako Stěnak tam neříkal nic, co by jako tak mohlo zajímat, no. Jdem do boje, asi si říkáte, proč mám Waspa, proč třeba nemám nějaké jinčí, ale já si beru vždycky nejrychlejší, takže teď jsem, jinak bych měl jako Horneta, protože ten je rychlý a i docela, no 2 rány tak vydrží. Ještě jako budu mít upgradeovaný, tak to bude ještě lepší. No, takže toto video bude asi stejně dlouhé jako tamto, možná kratší, ještě nevím, možná i 5 minut, nebo i možná 15 minut, asi jo, 15 minut to uděláme, no, to bude stačit. A jak vidíte, mám furt lagy. Ale nejsou zase tak moc velké jak včera. To bylo asi tím Skypem. No, to je jedno. Takže zabijeme si tu pár lidí, třeba 2 vlajky vezmeme, dáme body. To už bude podle toho, jak se podřídíme hře. Ne jak se já podřídím sám sobě, ale jak hra se podřídí k nám. Takže, tak. Vidíte, teď na zem Twinci, úplně blbost. Jako nechápu, jak tomu, jakože na první level je to lepší, protože se s tím jakože vyexpíte docela dobře, ale na ty další levely, tak to už si radši vzít jinčí dělo. Jako vidíte, velký level má Twinci jako vůbec neřešit. Je to hrozné. No jo, jenže kdyby tady byly aspoň diamanty, trošku víc diamantů, tak by to bylo strašně lepší, protože takhle jako zase, neříkám, že je to špatný, ale mohlo by být více těch diamantů. Mohlo by padat třeba 10 balíčků nebo víc prostě, aby si ti hráči mohli našetřit a vylepšovat si prostě ty tanky a děla a všechno možné. Prostě víte co? No. Jinak všechny děla nemám, ani všechny podvozky. Zbývá mi mamut a teď nevím, jak se to jmenuje, myslím, že Rikoket nebo nějak tak. Nejsem v tom velký znalec. Asi jak jste už poznali. No, to je blbé s tím Waspem. No, takže ještě dneska to asi bude na YouTube, ještě nevím, vůbec. Nevím, fakt. Doufám, že aspoň. A ještě kdybyste chtěli vědět, proč jsem pomenoval první díl Tanky Online po hlavě, tak mě to tak napadlo, když jsem byl na tom modrém, jak to už uvidíte, pokud jste se dívali na první video, určitě doporučuji zhlédnout, i když tam nešel slyšet ten hlas, no. Tak trošku méně mluvení a trošku více hraní, ne? No a je to v pytli. Takže jsem zpátky, jak jsem říkal už v prvním díle, takže to budu stříhat, když přepadnu a budu muset mačknout delete. Takže tak. No,
Jinak. Někteří fakt hráči jsou blbí, no tak zase střih, no to je fakt dobrý. Tak jsem zpátky, už jsme se objevili, jedeme dál. Teď už se budu snažit, aby jsme nepřepadnuli. Předem se omlouvám, kdyby mi tady vlezla mamka, tak bych asi dal rychlý střih. Doufám, že bych to stihl, protože to by bylo fakt blbý, ale jako teď mám nějaký velký lagy trošku víc. To je na hovno, fakt, že jo. No. První díl jako byl takový na zkoušku, jestli to vůbec jde jako tak a jak to bude na YouTube. A vypadalo to, že je to dobré, že se to tam dalo úplně v pohodě, tak točím další díl. No a určitě natočím vždycky 2 díly z každé hry a asi budu točit 3 hry, možná i pak další hru. Se nechci překvapit, budu mít asi. A takže natočím 2 díly z Tanky Online, třeba 2 díly z Minecraftu, třeba pak ještě co, třeba když budete chtít, tak 2 díly ze Shakes and Fiji, taky to hraju. A tak to budu dělat prostě, jo, a teď to necháme, protože mě to nebaví fakt moc stříhat, asi to tak nebudu nechávat. Ještě si zahrajeme, no. A co ještě bych vám tak řekl? No to bude asi všechno, co bych vám tak řekl, co jsem vám chtěla říct, nebo tak. Je 10, já to potřebuju. Jinak, kdybyste si chtěli fakt se mnou zahrát, tak mi se nebojte a napište mi určitě. Asi s váma rád zahraju. Ještě budu asi točit CS Portable a Counter-Strike, asi. Ještě nevím, fakt. A možná budu točit i... Nebo, ne já nevím ještě. No, to se fakt nechce už překvapit, co budu ještě všechno točit. Já to fakt ještě nevím. Ještě budu určitě točit spoustu her, jako... To jo, ale... Tak já to zase střihnu, tak počkejte. Tak jsme zpátky, to jsme se objevili, tak jdeme dál. A já to asi, jak bude 10 minut, ukončím, protože to bude stačit zatím. No, teď vidíte, jak mi to odhodilo. No. Jako, kdybych měl toho, jak se jmenuje, Horneta, tak jako jsem jako dobrý s Hornetem a s Isidou a ještě s laserovým dělem. Určitě si říkáte, proč jsem takový blbec a říkám jednomu názvu anglicky a druhému zase česky, protože ten laser nemůžu moc vyslovit. Některé díla jsou fakt blbě vyslovitelné, jako je třeba Turden nebo Richocet, myslím, že se to taky píše, nevím, jak se to vyslovuje. Ale já jsem fakt blbec, ty vogo. Tak ještě z Čeky. Teď jsem zpátky, už jsem se zase objevil. Řekněte mi když tak, že si mám dělat teda ty střihy, nebo to mám nechávat. To je už na vás. Taky určitě můžete hlasovat, jestli mám točit CS Portable nebo Counter-Strike. A za chvilku to teda ukončím, protože už stejně nemám co říkat. A hraní dneska asi už bylo dost. Nebo možná ještě to dotočím. Teda to je jedno kolo, tady to, v té aréně. Tyjo, ale to je fakt hrozné. Já jsem zpátky, ještě jsem musela něco vyřídit, tak se nedívejte, že dole, jak je čas tady, tak bych měl být asi správně tak v 9 už být, ale ještě jsem musela něco vyřídit. Takže